Nesné medvědí příběhy. Pozdrav od strýčka. Medvěd a myška. Dneska budem sušit. Nedáme se rušit. Tak podávej další jablíčka, medvěde, ať z nich nasušíme co nejvíc křížal. Už máme hotovo. No jo, ale co budeme dělat, než nám ty sladoučké křížely pořádně uschnou? No... No, jedeš, to nejsou křížaly, ale křížaly, holube, popletenej. Nedvěde, ten holub byl asi poštovní. Ukáž, kdo nám píše. Milý myško a nedvěde, na Aljašce se mi žije výborně, je tu klid. Když se objeví nějací lidé, pořádně zařvu. Oni vám, nevím proč, upustí batohy plné dobrot a hádejte, kdo to potom všechno zblajzne. No přece já, váš strýček Kamil. Proč by ti lidé pouštěli batohy plné dobrot? To bude asi nějak souviset s tím řvaním, myško. Neskusíme to taky. Zajímalo by mě, jaké dobroty nosí lidi v batuškách u nás v lese. Já nevím. Myslíš, že je to dobrý nápad? Neboj, určitě je. Nejdřív si to řvaní pořádně nacvičíme. Já to dělám takhle. Pořádně se nadechnu, pak to všechno pustím ven. Jo. Teď já. Nedvěde, já nevím, jestli vůbec někdy dokážu pořádně řvát. Mně jde spíš zpívání. Já myslím, že to nebylo špatné. Nevzdávej to. Myško, mám nápad. Nejlepší bude hned to vyzkoušet. Ale to jsem nechtěl. Nebreď. Tady máš batůžek. Myško, oni se snad bojí. Brum, Šiška, jmenu se Myška. Brum, je hněda, nebojte se, nedvěda. Brum, houba, les je naše houba. Brum, žaludy. Nejsme žádné obludy. Brum, lišteček. Tohle je náš zpěv. A taneček. Ale hlupiju. Myško, to se ti vážně povedlo. A co teprve ten tvůj tanec, nedvěde? Moc jsem si to užil. Daleko víc, než to žvaní. Já taky. Děkujeme. Ahoj. Nedvěde, to jsme my. To je krása. To je, Myško. Já myslím, že vůbec nevadí, že jsme nedostali žádné dobroty.
Stejně bychom je hned snědli a tenhle obrázek nám vydrží mnohem déle. Navíc nás už doma přece čekají křížaly. Hurá! Hurá! Milý strýčku Kamile, my si žijeme výborně. Lidé sem také chodí. Zjistili jsme ale, že je lepší jim zaspívat, než na ně řvát. A víš, co potom udělají? Přece nám zatleskají. Jo. Zdraví Myška. A Nedvěd. Jenomže, jak ten pohled odsud pošleme bez poštovního holuba? Ten se sem chudák už nejspíš neodváží. Leda, kdybychom ho hezky poprosili. To je skvělý nápad. Brum, brum, křížaly, pohled bychom rádi poslali. Brum, brum, jedle, holube, prosím, přiletěl bys hnedle. Dobrota.